To, Gravitron. Hele, já ti to natočím, jo? Stačí ti to? Zpět do formace. Psycho, zpět do formace. Fall back into formation. To bylo Tady otrávný operátorka. flashpointu. No, Tyjo, to je obrovský, Scotty. to je obrovský. Dva transportu. Scotty, dva transportu. Všichni myslíme Tu prý z býma, lodě. tu Dejte, býma. dokud můžete. Hej, mě zmizl můj smiley. Hele Luky, abych řekl Oni ho už pravdu. zničili. Hele, abych řekl pravdu, začíná mě mrzet, že nejsem u psycha. Já mám docela strach. Bojíš se, že to nevydržíme. Už se mě to načetlo. Neboj se, tohle to je pevná skořápka. Pevná ty už kořápka. to vidíš? Neboj se, Jo? já Ale to vidím, ty já nemáš když se heavy podívám mapy, přes ale. roh. Já jsem na 16 No, nemám, ale- kilometrů. Už si nebojte, To já sice to nemám, letím asi přímo mezi ale vás. jsem za ním. Neboj se, on to chytí. A letíte nebo jenom kecáte? Letíme. Kámo, ty asi nevíš, do čeho letí. Protože tohle musíte amnout. Ale nechcete jim něco říct, Jdu jako muset. dejte nám všechny vaše věci nejdřív, aby jako ze slušnosti. Jo, takhle. Jo. A co se děje? Proč na mě útočíte? No, tak ty se nám nezdál, no. Tyjo, to je obrovský. Jak to tam jako funguje. Ne, oni si to teď rozpojili, oni to jinak mají jako do celku. Burgové, bude to asi... Musíš to napsat s pomočkou, asimilování. Hele, toho kraba, Co? toho bych chtěl. A proč na mě útočíte? To jsi mi ještě Na nikdy kraba. neřekl. Protože Koncentrujte chceme. útok na kraba. Jo, takhle, Protože- jo. Vy útočil psycho na mě. Psycho. Ale mám takový strach, že tycho letí přímo na ně, totiž. Psycho musí se vyhnout, ono to je velký. Nepotřebuje to. Virus. Hele, počkej, než všechno zničíme, měli bychom se zamyslet nad tím, Posílíme. co jim ukradneme. Pojďte. Měli bychom se zamyslet nad tím, co jim ukrademe. A nevím, Kraba zastav se. velmi. 500... Raketa, Hele, ten krab ale není tak málo, že jste si všimli. není to tak malá loď, to je větší než psychov. No Hej hoši, právě. jako vy už jste u nich? Já totiž z dálky nevidím, jestli jste to vy nebo oni, nebo co to je. V tom případě budu virus. Ty krávo. Ty, vy už s tím bojujete, nebo? Krávo. My už dávno sílíme. Jestli tomu tak chceš říkat. Je, ty vole. Já tady vidím asi milion nějakých lodí. Ale střel jsem No. jejich věž. Střel jsem jejich. Já nevím, já mám všechno aktivovaný. Myslím si, že popelář je v prdeli. Když hoříme. Když hoříme, ty vole. Jo, Čekejte na mě. Kámo, ty Něco nám tam bouchá. Oh, Psycho. docela jsem to schytáváme, ty bláho, já myslím, že jsem Docela přišel to po, je. Ty tam fakt. nemáš ty nápnady, co? přišel jsem po popeláře. jako já v něm sedím ještě. No, tak to je Co jako to je já, jenom, kontrola? to je jenom předpověď, taková. Já musím Hele, zapnout ty pohodička. věže. Teďka se Museli mám nějaký zatím věže nejlíp. nahoře a asi Já, bouchá. já tohle beru Stojíme, trošku jo, jako jsou zpátečně, zapínací jo, nějaký tak myši. 5 Protože jsem nechal zapnutý tlumiče. Olala, co vypadá fakt Co zajímavě, pak? ty jejich lidi Já zblízka. taky střílím. Tyjo. Přišli jsme o všechny ty kabiny. Bojový, ale... Hele, vystup prosím, jo, nemusíš vystupovat, to vidí. Já to tady dohlížím na komunikaci. Ty krávo. Řekneme jim něco? Majustí. Řekneme jim něco, že chceme jejich věci? Teď jsem Dobře, já vystoupím, když to prohlídnou. Ty kráso. Tak jo, já si jdu postavit, Skyline City. já si jdu Ty postavit, krávo, Víš, jestli ty do to nás, má- jako, nevím, já nemám s čím odletět teďka, já nemám, ne, on si po nás, ten žáček, vole, tak s kým seš? on střílí po nás žáček, tak ho Já střílím po těch návnadách asi. zastřelte Hej, žáčka. oni Není. tamhle mají... Oni mají 50 drillový vrták, viděli jste to? Jo, mají 25 podle mě. Já jak to mám zpomalený a ukazuje se mi tak jeden obrázek za 5 minut, tak to jsem Taky prostě oprav schopný to. spočítat. Já si teďka Energy stavím, pojď mi pomoct možná. Energy is critical. Energy is critical. Všechno máme, přišli jsme úplně o všechno. Pátá paluba. Shield 2 potřebujeme asistenci. Pátá paluba je pod vodou. Počkej. Hej, ale to je na hovno, že já Tyjo, střílím pátá tady po paluba, psychovi. tyjo.
To je náš nejmenší problém. A proč nemáte spolu to příměří? Máme, ale já střílím po těch jeho návnadách a... Ty návnady jsou totiž bugnutý. Tak leď dál, ne? No, samozřejmě, že poletím dál, že mě Chce to to mít taky vystřelovací ty Někdo návnady sem prostě. letí. Zapni si věže, kulomety. Přišli jsme nemám o jeden popínám kontejner. to. Tak jo. Jak je na tom loď, na Cochato? Přišli jsme o levej velkotor, na levou nám vypadly pomocní trysky, zadní levý pomocní trysky jsou fuč a jedeme na ty dva velký motory plus pravá strana pomocní trysky. Tak jo, už jsem opravil, už jsme pohybliví. A... Opravdu věže? Znovu pravou. Vypadá Ale to, že jenom nám... ty udělal kabinu. OK, cíli do nás dál. Tak myslím si, že... Se dáme, My se musíme stáhnout. dostáváme. Proletíme kolem tady té menší části. Ticho, musí letět kolem vždycky té větší. To nevím, kde je vůbec Přišli jsme ten. o většinu opní síly, nemáme už v podstatě nic, rakety necílej, kulomety, tu už nemáme, teď nám sundávají celý bok, jo. Levá strana je v háji, ale pravá ještě se drží. Jo, levá strana je Stoupej, vyřízená. stoupej. Já se snažím Shit. utéct. Správný integrita napadá. Všechnu energii převízt do zadních štítů. Kámo, to nám nepůjde, Dobře. protože levý. Prostřelou dám loď, jo, dostávají se dovnitř. Já vím. Hej, já vůbec nevidím, kde je Máme poklad, dvě že velký bych mu díry. pomohl. Strukturální integrita na levé straně je špatná. To je Já jejich bych to miner, bylo ten před- obrovský ten. Jo. Mají Jde. 25 vrtáky. Ne, po psychovi kurva nechci střílet. On to přiletěl být. Skyline City, útočím, ok, útočím na Skyline. Jo, dobrý, už to nemám z Ty, minulosti. to musíme Mám chytnout. A co chato? Co? Tyve, Toho jejich zkus velkýho ke mně vrtáka. přiblížit. Brzdíme. Tak. Teďka jsme... Ej, nějaká teďka loď jsme- se tady jejich jsme natáčí ramovací, boarding bych ship. řekl. Jo, Prej, a kudy se bude bordovat? Zadním motorem. Nebo tou dírou boku. Psycho, zastav se na chvilku, já mám zbraně, zastřelím ho. Jdeme jim ukrást toho velkýho minera. Pojď. Hej, kolik Zavři- mají ale na tom Vyskakuj, jo. jako všude. Já nevím, kudy utíct, tak kudy Kudy utíci? Vyber si svoji největší Prolekám díru. hvězda, že mrtvé nebo co? Hej, kamo, prolítnu jsem dírou normálně. Ty vole, tam tam se- máš to tam pěkně hmyze- nepohyblivý. Ale vypadá to, že nám chybí nějaký trysky. Ne, nechybí, jenom je to Jo, pomalý. Já musím zase zkontrolovat škody, co mě tak chybí. Ale vyber si svoji Ale oblíbenou prostě- díru a můžeš jít. I Swenger, vzpomni se u mě, uděláme rychlou opravu, zkus lítat, tam jsou nějaký surky, tak si nějaký vem a zkus teď obletět všechny věže, jak jsou na tom, protože já když se Nespadne podívám server. do ovládacího panelu, tak nějaký tační kulomety, ale hlavně raketové. Ale jdeme ukrást tu loď, zatímco tam bojuje Psycho s tím. Já jsem Skyline. řezačku, víš. Skyline Já City, bych Tak řekl, jako- že, taky pěkný. já bych řekl, že oni Tyjo, tady je obrovská palba. oni tam mají fakt hodně věží. Psycho, potřeboval bych Uj. nějaký krytí. Cover. Cover fire. Proč ni... Hej ty vole, já jsem to tady dostal. Já jsem u jejich rafinérek nějakých. Jsem u jejich lodí, u toho. Opravím tě. Já to No nepoznám, tak, co tam ještě dál? hej, Svenker, spavni se na mě, pojď si něco vzít. Sakra, tam Tyjo, teďka mi skoro letí. dostala věžička. Musí se furt hejbat, jinak se Já netrefí. vím, už jsem tady. Už jsem v tom mineru. Kde je psycho? Já ho tady furt nevidím. On Lítá tam tu je s okolo, takovou velkou tak se lodí. dívej. Ta velká Ty loď. jsi co nevidíš psycha? Tady driftuje a dělá to. Počkej. Na co chato, pojď mi sem pomoct No, rozebrat tu takový židli. to shield, jo, co dojevor. Já teďka Hele, chytnu Psycho, tu teďka mineru a přestaň, rozjedu to. přestaň pout rakety, nebo odleď dál od toho minera, ať ho můžu chytnout, protože ho docela ničíš, zatímco já jsem tady. Isuve?
můžeš se spavnout na mě, vem si nějaký surky, jsou v tým levo. Kudy se dostal dovnitř? Tam jsou dveře otevřený a vedle, a ještě jsou tady i nějaký tíry udělaný už od psycha. No pohodička, zatím v klidu seď. Jo, Kráčíme. nebo já nikam nejdu. Ty vole, už mě šije ten kulomet. Ten potřeba se nějak vyhnout, no. Hlavně opravit tu díru na tím jedným boku. Tak, jakože celkem rozčiluje. Oh. To jsou takový zmetci, ty vole. Ty s těma mineverami. Ale buď mě zastřelili, nebo já. Asi vy jste mě zastřelili. Jedno, light bloky stačí pravu. Oh shit, taková díra. Ale je to zabugovaný, střílej do mě jejich, mi to nic nedělá. Nějaké Hm, říká. tak už se server lagl. To je rozebírám zblízka. Tak co, už to, Nevadí. budeme to už brát, jakože jsme je polechtali a odletíme, nebo jak to uděláme? Hele, tady se můžeme šikovně z naší lodi přiblížit k ním. Hele, ty jsi umřel na Cochato? Ne, lítám tady, vedle tebe. Jo, dobrý. Tady. Pohodička. Hele, tady skrz tohle to se jo, můžeme Tak dostat dovnitř. vystup a lidím tam pomoct něco čorknout. Jo, bych mohl. No počkej. Hej, dobře ty jsi No, dobrý ten. tak jo, Infiltrátor. já to zkusím. Kudy se odsud dostanu? Tužná čorka, to jsem si nechat. To víš, to. Hele, tady je To nějaká je díra. šíl. Pojď mi pomoct rozřezat tu židli. Už jdu. Musíme ji rozřezat úplně, protože ono je to bugnutý a... Doufám, že neřežu to. Ne, neřešíš mě. Takže by to šlo nějak rychle, to se říct nedá. To ne, no. Já už jsem hacknul tam to na té druhé straně, ale vypadá to, že po mně to pak začaly střílet věže, nebo možná jste mě zastřelili. Bude rollback? Tak to jo, tak ten Boris asi na to jde jinak. Teď tak mohl by být, že jo, tak ještě Ale tak uvidíme, no. teoreticky. Jako věže nefungujou, to je dost napad, to je asi další bug. Ne, jako to je tím, že fakt, jako tady byla velká bitva, to je tím. Tak co, komu z nás to patří teďka? Mně ne, takže tobě na Cochato. Ok, já to dám na sdílem, to vydrž. Dobře, tak si tam můžeš rovnou sednout a letět. Jo, sedni si ale někam do prdele. Jde to, ale já to stejně nazdílím. Tak jo. Letě, já budu krát dál. Mohl bych Fauet přestat bugovat laskavě. Ej, ale já nevím, ale Fauet je v lodi. Já dostávám rány. Ne, Fouet lítá venku a rozebírá jim věže. A věže mu nic nedělají. Já myslím, že umřu To je teďka. dobrý. Já si tady převařuju teď věže. Jak jsem zjistil, jakože dávají nějak moc zásahu. By to chtěl... To na nás musíte posílat bugery. Já bych mu tak rád napsal, jo. Já bych mu to tak strašně rád napsal. Tam je taky nějaká loď, hele, tamhle to. Já tady stojím dáli, to se nevšimej. Dobrý, něco jsem si převařil, nějaký kilometry. Ne, že mě přejedeš. Ale nechci se hádat, ale tohle ten na rollback, to fakt jako bylo, to není fair tohle. Protože do Fueta střílí dost věží a To on mě neumírá. taky. Tak To Fuete mě spáchej stříleli sebevraždu, ať je to fair. Jo, dej mu sebevraždu, spavni se a dej tam Jo. A co s tou lodí, mám jí tam zastavit někde tady? No, Svenker, svaruj. Všechno, co ti přijde, Padriku. Mají tady lightbox, no. Bude ban? To je škoda, jim to ničí tak hezká, mají udělaný. Tak mě taky zničí. Co s tou lodí, hele? Co s tou lodí? No uteč s ní. Utejstí každý na to. Nevadí to, jako, že to bylo bugem získaný. Jakým bugem? Já jsem mě nezastřelil, když jsem tam přiletěl do té lodi. Hele, jakoby je pravda, že z té strany, co jsme vylítali my, nic po nás střílel, Z té ale strany- já oblítával Z tu té loď. strany A nebyl když jsem výhled ho vůbec. oblítával, tak na chvilku do mě střílel turet a vůbec mě nedával damage, takže jako...
Ale já když jsem tam přiletěl, tak mě nic nezasáhlo, nic nezničilo. No jasně, z té Ani po naší mně straně to nic tak. nestíralo, no. Mám otázku, vy ty lodi máte nějak u sebe, nebo jim tam něco začalo zdrhat? Já jsem začal zdrat jednou. Já tam vidím někde 2 lodě. Tě někdo sleduje? Snažím se to namířit směr Facebook. Není se. Tak, ale si... Psycho, kam letíme? I vy tam pořád jste? Ať se. Jísuve. Sedíš v tým? OK. Skoro došla munice. Zničili v podstatě jeden celý vrt. Je to proti pravidlům, takže co? Tak je to pravda mimo jiné. Jsme teda u toho. Ukaž to, jak jsme na tom s municí.